Odpovídá na otázky, na které nemůže být zodpovězeno žádným jiným způsobem. Odpovídá v podstatě na to, co je smyslem mého života. Toto je hluboká a závažná otázka, protože člověk, který tuto otázku má a nemůže na ní najít odpověď v tom, co mu jeho tradice říkají, v tom, co mu říká věda, co mu říká umění a literatura, co říká psychologie. Člověk jenž jednoduše nemůže být uspokojen ničím, kromě odpovědi na tuto otázku, co je smyslem mého života. Je člověkem, který je připraven vnímat mimo pět smyslů.